Čau, tady Slabina a Maty. A tamhle vzadu Kryša, ten už to tam vzadu připravuje. No. GG. A budeme hrát 99 nocí v lese. Jo, v realitě. A jestli se ptáte proč, tak se prostě nudíme. Přesně tak. Jdeme na to. A nechci mi dát jídlo. Takže. A ten Čašlo to připravuje. Čau lidi. Dneska budeme hrát 99 nocí, což vám kluci už asi řekli. A budeme rozdělený na 3 kamery. Jdem. Každý máme samozřejmě namakaný mobil, na nějaký šunky, jo. Takže. A aspoň budeme mít kvalitní videa, že jo, kluci? Yes. Tak a já si s jednou rukou, tady takhle krásně nandám rukavice. Jdeme to. Máš mi. Ti pomůžu. Se ještě neumí nandat rukavice, víte. Teď mám v jedné ruce mobil. Dělej, ať to... Ty. Ne. Dej mi to. Natoč mi. Čau lidi. Přičutat, co jsem to. No, hezký. Tak a můžeme jít, a ještě ukaž ten campfire tady, který jsem udělal. Takže tady máme campfire. Jsme děti, jo, takže nemůžeme rozdělat oheň. Dělal to on, takže je to strašně, ale nevadí. Takže jdeme na to. Můžeme jít na to. Tady by to býmalo. No, jdeme na to. Každý ukážeme svůj mobil. Tohle můj mobil. Jo, 13 Pro. Namakaný foťáčky. Tak, a můžeme jít na to. Takže vytáhněte si vy 2 mobily. A kvy. Jdem. Nevím, co tady dělat, já úplně... Já se jdu podívat na nějaký dřevo, tak si to běžte. Taky, jo. Jo. Jdeme. Cestou, necestou, 3 čelníci jdou. Teda spíš jeden, a to je jedno. Už jdem to někam zkusit. Podívat se na dřevo. Kdybych chcípnul, tak mi zavolejte. Jo. Ne. A ne, nebudeme tady trávit 99 nocí, tak... To tak jde. No... Takže, doufám, že tohle video jako bude mít trošku views, protože už je to o něco náročnější jako video. Ale... Jdi třeba na dřevo. Dávejte lajky, odběry a až vyjde jako tolik, nebo jako víc takových videí. Tyvo, tohle bych tam mohl přitáhnout. První dřevo. Maty, pojď mi sem pomoct. Tady máme další dřevo. Co tam hodím tomu tragedovi? Maty! Tady má tohle, jo. Tady by mohl být campfire. Tak. Hele, houba! Jsem našel mushroomky! Našel jsem mushroomky! Našel jsem mushroom! Mushroomky jsem našel. To jsou jedovatky. Klidně. Jsou jedovatky, no, tohle. No a tady máš tragédie.
Tady máš dřevo, ti naházím nějaký. Ten jdem. Traget jeden. Tady máme ještě další dřevo. Maty, tady máš. A jo, hejčíme to, jak jsem se hodil. Tak. Uvidíme se, až najdeme nějaké dřevo. Já si sleduju, samozřejmě. Tak. A s krušítkem, to je někde úplně trošku jinde. Always. Always. Cože? Nevím, co dělali. Dej bol, tak bol. Jážíme na dřevo. Jsem ho tady pár našel natáčení, když jsme to připravovali. Chňap, chňap. Chňap, chňap. Jdem natáčet. Yeah. Tak, já jsem úplně Tatragis. Já bych začal stavět nějaký ten. Hele, hej! Si můžeme postavit normálně barák, vole. Tady jsou manety. Jsem našel. Kamu, já jsem tady našel rozebraný barák. Hoší? Ty hrabu, staví se na ně. A musíme z něčeho udělat takovýto dřevo. Kde si chceme udělat baráček? Tady to bych použil na základ našeho baráčku. Já! Tohle tady co dělá? To máš být na zemi. Chyba v Matrixu. Chyba v Matrixu. Možná v tom tvém já chyby nedělám. Připravíme si takhle. To bude vypadat. Takhle. Dřevíčko. Sekírka. Se si vyrobil, víte sám. Tady já si tady odhrabu toto. Násyp. Jau. Takhle děláme pokroky. A můžeme najde tam dát. To je jedno. Tady to nechám. To nepotřebuje. Potřebuju, vole. Kámo, nebudu tečit. Počkej, vole. Tak amerického se zapadlo.
piču. Já přemýšlím spíš o tom, že já udělám asi spíš pro skrčky nějaký domeček. Ten prostě velký, jako je pro nás hrozně komplikovaný. Já nevím, kam bych šel. Jo, tady stojí takový čtyřmrek. Můžeme jít na to lidi. Já už jsem starý dědek. Rozpálíme oheň. Jo, Marek, tady je SpongeBob. Co? Jak rozbít klackem klacek? Týpí. Týpak jde zasesovat prostě saplení. Tady zase jdu saplení. Ty vogy. Hača! Tak, Dragislav, on to vypl. Ty jsi to vypl? To si omlouvám. Dáme si sem. Máte je tady, a ty rukavice. Jdeme nasekat dřevo. Hej. Už to teče, víš to. Se ničí dřevo. Trošku jakoby zapomněl. To trošku jako ne. Cáp lidi. Co? Budeme teďka točit tady v Campfire na jednu kameru. Já nevím, co mám dělat, víš co? Já tady stavím jakoby obyt. Jdem pro děcko, jo? No jo. Hej jo, počkej. Tak víte co? Já zůstanu v Campfireu a jděte pro děcko. Jo. A tak teď zase natáčej ty na svůj, že já co v Campfireu. A já to točit nebudu. Já počkám, až přijdete a řeknete nekam. Jdem. A my jdeme pro děcko. No. Jdem. Tak mi vyráží. Já! Ty vole. Takže teďka jsme se rozhodli, že budeme hledat děcko, že jo? Logič. Asi ho pak se vidět teďka na YouTube, jak ho udělat, že když ho jakoby vyhodíte, nebo prostě jako zlikvidujete, tak budete pak dostat více dní, tak my to asi zkusíme, že jo, takže jdem na to.
Kryšot ten šel pro dřevo, takže On se prostě bojí hluboko do lesa. Takže asi tak. Tam má něco tam. Dělá zvuky. Počkej. Jo, chudák. Chudák malinko, a i tamhle. Musíme po něm. Nepojď. No, jdem po něm. Miminko, Pojď sem. pojď sem, neboj se nás. Stůj, neběž. Neboj se. Neboj se. Sedni si. My jsme tě přišli zachránit. Což s náma? Do ohně? Což s náma? Pojď. Jdeme. Budeš v ohníku, tam ti bude teplíčko. Neboj se. Co to dělá? Kabeče? Dělá hokej. Dino. On bude hokejista. Jo, to je hokejista. On bude hokejista. Jo, jdem. No tak si... Jdeme k nám do tábora. Musíme ho ukázat Kryšotovi. Dám tyčku. A jo. No. Teď jdeme. Uvidíme. Tam si můžeš hrát hokej, kolik chceš. Uvidíme se On s se ním. bojí. Uvidíme se v táboře. Čus. Teďka jsme dolezli do tábora a on vypadá nějak... Mě otrávený, protože se nás prostě bojí, jo. A já nevím prostě, co mu je. Dino, co tě baví? Stavět? Nebaví, tebe mají stavět. A baví tě i hokej? Ne? Tak něco postav. Postav třeba tady ty 2 kostičky na sebe. Jemu jsou 2 roky. Jsou ti 2 roky? Aha. Aha, takže... A umíš stavět trošku? A ty neumíš mluvit? Neumím mluvit. Takže se budeme muset naučit znakovou řeč asi. A umíš znakovou řeč? Jo. Jo. Tak jsme docela v háji. Jo. Jako nechápu, jak může být takhle velký, když je skoro větší jak já, jo, ale to je taky divný. Vidíte? Je prostě, to natáčím prostě tak, že to mám na hlavě. Ale já jsem viděl vidíte? Já jsem takhle velký a on je takhle docela velký. Ale počkej, já jsem viděl na YouTube takový trik, že když jako do něj strčím ten telefon, takže vyroste. Počkej, já to zkusím. Zkusíme to, jo? No, nic se s ním nestalo, tak to asi nefunguje. No, to je jedno. Hele, ono vypadá, že má asi zimák, mu budeme něco najít. Jo, tak budeme něco najít. Okay. Hlavně nám nikam neuteč. Tady jsem našel bundu. A jo? Tak já si myslím, že by mohla pasovat, to taková... Chceš bundu? Musela být, no? Podrž mu to, ať se nedozvětší. Tak, ruku, jsem to tam vypadá. Pasuje mu? Jo, pasuje mu fakt. Pohodě. Je už je teplíčko? A on to potřebuje na počátku zapnout. Já mám tady si blbý rukavice. Pojď to zapnout. Zapni mu to, já jsem mobil. Tak. Ty kokos! Zdruzenej buch! On si mají volat takový zapnout buntu, to jsem neměl ani já. Tak. Tak, A my jsme si zjistili, že jsme jmenuješ Dino, tak Dino, my budeme najít nějaké jídlo a zkus tam tady zamíst, a budeme ti, líbí se ti jméno Dyní? Tak mu budeme říkat, chceš, aby jsem ti říkal Dyní? Nebo spíš Dino? Dyní.
Jdeme na to. Podívejte se, Musím najít. Zameta. Tak pojď. Jdem. Tak já si říct zametá, No, tak podívej se stále. můžeme jít. Ty vole, počkej, kde je? Kámo, tak dalej. Co když ho ukradl jelen? Já se o něj bojím, chudák. Bunda. Kurva. Ty vole. Pomoc! Počkej. Nebyl to náhodou deník. Počkej. Jelen! Pomoc! Uteč! Noha! Já! Dino! My jsme se mega báli. Ty seš... To jsi naučil od jelena. Aha, do pršec. A kde je ten jelen? Viděl jsi ho? Se hodil. Jdeme pryč. Ale já už bych to skončil. Já už se docela bojím s drahama. Počkej, Dino! Co dělá Dino? Dělej, kámo, Dino, počkej! Chudák Dino. Pojď, rychle, počkej.